klidu, klidu. Vystřel, Tome. To bys seká. No to kam se ho? Dělej jakože Tome toho, namyšlený, jo, počkej. Počkej, ještě ne. Ale já nevím co. Namyšlený, jo. No, namyšlený, jo, udělej. Teď. Mari. Marku. A to jde gola. Mám tě potí. Mari. To je na Facebook, ale jo. Mari. Hej, díkej. Díkej porno, starý pál. Jasně, ale. Kámo, můj. Baleček. Hey. In the Cristiano? Family. Yeah. In the Indians in the trap and die? In the Palatomi. And this. You ever had a kicks in the main? Patrick Raj in the Busan. Yeah. How? In the Vietnam, in the Korea, in the... Yes, I'm a familia. A familia and the... In the you and the Nikos Benacik, in the... The best in the low. In the low? Yeah. Okay. Avon? In the German Spago, Salentanos, a Famicano. Hey! A dobrý, už to vymažal. Tímto se s váma loučíme my z Old Trafford. Pak se loučíme. Poslední gol. Aby si pojedal dolar.